Po svatbě bez rodičů? Žením se v Praze a nikoho z vás nezvu. A hledání ztracené nevěsty? Kde Marta? Odlezli jí. No to se přece dělávalo, ne? Se s úlevou vrací domů. Tak, paní Dubiňáková, jak se ti to líbí? Stříbrná pila. V neděli v 11 hodin na Joy Family.